No a teď k tomu Palachovicu. Tak tady těch otázek je velmi mnoho. Soudruzi, já zcela otevřeně řeknu, že ten případ Palacha, jakkoliv tragický, ten případ Palacha souvisí s určitou činností, která u nás je vyvíjena, protože není náhodou, že k takovým případům nebo podobným případům dochází zpravidla tehdy, když zasedá ústřední výbor strany a když se rozhodne na nějakých pozitivních řešeních směrem k normalizaci a směrem k uklidnění. To není náhoda. To už bylo po listopadovém plénu, to bylo po prosincovém plénu ústředního výboru, kdy byla jednostranně obrácena pozornost veřejnosti jiným směrem, a to bylo tentokrát. Já osobně jsem přesvědčen, že není náhoda, že den před konáním ústředního výboru se konala ta schůze studentů v parku Julia Fučíka, kde mluvil ten Pachman mimo jiné. Klid. Prosím? Klid, prosím. 15. soudruzi ta schůze byla. A 16. právě když jsme seděli ve španělském sále, na zasedání ústředního výboru ohlásil soudruh Erban, který předsedal, že se stala ten celý případ s Pachmanem. A všechno, co potom následovalo, zejména ohlas, který měl zahraniční tisk, nám nepřátelský tisk, ukazuje o tom, že to nebyl žádný solový čin, že tady to bylo záměrně organizováno. Organizováno. Klid. Hned budu mluvit, soudruzi, budu. Záměrně organizováno, aby pozornost naší veřejnosti byla odvrácena od řešení pozitivních věcí k tomu, aby u nás v Československu byl ustavičně drženo všecko pod bodem varu, aby byly nervy lidí úplně napjaté, aby prostě nedošlo k nějaké konsolidaci u nás. Soudruzi, k tomu činu Palacha, jestli byl hrdinský nebo nebyl hrdinský. No soudruzi, polejt se tekutinou, spálit se, k tomu je potřeba samozřejmě velké odhodlání. To je nesporné. Mně osobně, soudružky a soudruzi, věřte, že mě tohoto lidského života mladého člověka líto. Já nechci, aby se na našich ulicích dále zapalovali mladí lidé. Já nechci, aby páchali sebevraždy mladé dívky jako ta Blanka Nacházelová, která po sobě nechala ten známý dopis, ve kterém říká, prosím, prosím, nechte vykládat, co ve kterém říká, že nemá odvahu udělat to, co Palach, aby zemřela zžíravenou v obličeji, že nechce zemřít, ale že je k tomu donucena, když ten dopis je známý a je ověřen ministerstvem vnitra na základě odborné expertizy grafologů zjištěn, že to je bezesporu její dopis. Tak soudruzi, já jsem si dovolil právě na některé ty okolnosti kolem smrti Palacha o některých těch okolností zapochybovat. Já mám na to svůj názor. Mám právo na ten názor. Já jsem přesvědčen, že ano. Že názor na to může mít každý občan republiky. Proč bych já neměl právo svůj názor na to mít a tento názor vyslovit? Konec konců, soudruzi a soudružky, já jsem tady k tomu měl nějaké doklady, prosím. Já mám v ruce prozatímní hlášení Městské správy veřejné bezpečnosti z 19. ledna. Kde se říká toto? Za studentské stávky k 17. listopadu 68 se utvořila pětičlenná skupina studentů pražských vysokoškoláků, nazvaná
pětice smrti. Jejím účelem bylo připravit mimořádnou událost, případně i sebevraždu, která by hnula svědomím národa v uvozovkách. Klid, prosím. Já čtu, jak to tady je. Pojď se podívat, že tam jsou uvozovky. Klid, prosím. Dne 14. ledna se skupina rozhodla provést předvečer zasedání pléna ústředního výboru demonstraci živou pochodní, zase s uvozovkama, a to na nejfrekventovanějším místě Prahy před Národním muzeem. O tom, kdo se stane živou pochodní, se rozhodovalo losem. Los padl na posluchače filozofie Jana Palacha. Palach odmítl akci provést. Ač až po dlouhém naléhání ostatních členů skupiny pětice smrti se podvolil, ovšem za předpokladu, že bude dodržen daný slib, totiž že hořlavina, kterou se polije, bude z chemické látky, způsobující takzvaný studený plamen. Klid. To jest plamen s velmi nízkou výhřevností a s minimálním nebezpečím smrtelného popálení. Chemik, který tuto látku připravil, se zaručil, že hořlavina bude tohoto složení. Podle expertízy Kriminálního ústavu hlavní správy veřejné bezpečnosti z 18. ledna 69 byla chemikálie připravena povrchním způsobem. Látky způsobující tzv. Studený plamen bylo přimíceno poměrně malé množství a proto hořlavina způsobila smrtelné popáleniny. S výsledkem členů pětice smrti a chemika byla seznámena matka z tragicky postiženého studenta. Dne 20. ledna 69 požádala městskou prokuraturu o zavedení soudního řízení s těmito studenty a s chemikem pro vinu na smrti jejího syna. Účast na přesvědčování studentů k akci měli Pavel Kohout, Luděk Pachman, Emil Zátopek, Škutina a Holeček, který je za hranicema. Klid, klid. Prosím, klid. Klid. Já nevím, proč jsou klid, důležit. Prosím. Křičíte na mě. Já čtu dokument, který jsem dostal v parlamentě na stůl, jako několik jiných poslanců. Prosím, prosím vás, slyšíte názor? Já si myslím, že nikdo vás nenutí s názorem souhlasit, ale buďte tak laskaví, svůj nesouhlas vyjadřujte přijatelnějším způsobem. Nezlobte se, prosím vás, nechte pokračovat souda nového. Soudruči, já budu... Klid! No chcete slyšet, chtěli jste slyšet o Pákovi, já vám říkám, co o tom vím. Co o tom vím? Soudruči, já jsem šel na ministerstvo vnitra, mluvím jsem s ministrem vnitra soudrem Gresserem a ptal jsem se ho, proč dosud nebyla vydána úřední zpráva o tom smrti Palacha. Soudruzi, oni nic nedementovali. Oni jenom prohlásili, nedementovali. Oni prohlásili pouze, že informace, výroky, které já jsem uvedl, že nemám od nich, ale neřekli ani, že mám pravdu, ani, že nemám pravdu, soudruzi. Taková je věc. Prosím vás, klid. Soudruzi, jaká je pravda, to se dovíme. Protože na celé věci, to je patrně předběžné, patrně nescela dokumentované prohlášení, ale zpráva vydána bude. Prosím. Soudruzi, tohle, ta zpráva vydána bude. Já jsem se sám o to zasazoval, aby vydána byla, a aby bylo řečeno, jak to všechno bylo, kdo v tom má účast. Protože soudruzi, to není žádná maličkost. Tady hynou lidi. Já jsem přesvědčen osobně, že ten Palach šel v dobré víře, že položil život za nějakou dobrou věc.
jsem si, kam bychom dospěli, kdyby se nám upalovali lidé na ulicích, jeden vedle druhého, anebo takové blanky nacházelové. Dovedete si myslet souzit do duševních chcipů těch rodičů, těch matek soudruzi. Teď přece takhle věci nemůžeme brát. Co tím docílil ten hoch? Co docílil soudruzi? Nedocílil nic. Jenom svou vlastní smrt soudruzi. Je to třeba... Prosím, prosím vás. Soudruzi, prosím vás. My máme na hrdinství možná různé názory. Pro mě osobně, teď se na mě nezlobte, pro mě je daleko hrdinější ta matka z Havířova, která uhodila, když zachránila život tří svých dětí, soudruzi. To já pokládám za hrdinství. Klid, prosím. Soudruzi, já si myslím, že máme zachovat klid. Já už, ačkoliv klid, vyzývám klid, k tomu, abych dával jiná a další interview, já je dělat nebudu, protože jsem ujištěn i z nejvyšších míst, že zpráva, konečná a dokumentovaná zpráva o tom, jak to s Palachem bylo, kdo všem všecko v tom měl prsty, jaké cíle se s tím sledovali, že taková zpráva vydána bude.